Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu z naší hardcore série Blast Off. A je to tady, je to tu, konečně se budeme zabývat botánií. A to z jednoho prostého důvodu, já musím hrozně moc poděkovat jednomu kamarádovi ze Slovenska, Let's Playerovi Holovi. Kanál bude v popisku, takže všichni povinně odběr. V každém případě, pozbíráme si jablíčka. A ten mě zasvětil a dá se říct odpanil od botánie. Takže už teď si troufám říct, že základy, neříkám, že celou, to samozřejmě ne, já si s tím hraju ještě na NC Boxu, ale základy už znám a můžu vám je tak trochu předat. Co ty tady bručíš? Co mi dáváš? Kenorit a Meteor Chip. Tak to si nech, o to nestojím. Jo. Botánie, fajn. Úkol je zcela jasný. My si se musíme dát vodu, to je jedna věc. Dobře. Uděláme si tady nekonečný zdrojíček vody. Bych se mohl uklidit generátor. Já mám u sebe Stirling generátor, který jsem ukradl tady odsuď. A nahradil jsem ho lava generátorem, protože lavy máme momentálně neomezené množství. A stejně nemám s ním nic moc co jiného napájet, tak si s tím nabíjím tady ty baterie. A nevím, jestli to vůbec nabíjí. Tak snad jo. Sakryš. OK. Tak, hele, quest booku mám tady, já jsem ho hledal. Říkal jsem nekonečný zdroj vody. To znamená kyblík. Já nemám u sebe kyblík. No to si nedělejte ze mě srandu. Dej mi nějaký kýbl. Nemám kýbl. No, říkají, že se budu muset. Jo, ona mě ho naposledy zebrali ty questy, co? Tady zežrali ty kýblíky, že jo? No jasně, no, to byly tady některé z těchto těch tyhle ty? Ne. Hele, to je jenom 16 okurů, jo? Wow. No počkej, na ty questy se pak taky ještě podíváme, protože ono tu botánii dneska začneme, ale stejně než se k ničemu dostaneme, tak to chvíli potrvá. A já chci železo. Dej mi železo, kolik tady mám železa? Já už jsem tady dlouho nehrál. Cože, já mám jenom 7 ironů, jo? To si ze mě děláte srandu. Počkej, ne, to jsou zase jiný barely, tady se to bere jinak. Tak, já bych si mohl udělat klejový kýblík teda, no, abych šetřil iron, co? Na vodu mi to stačí. Klej u sebe mám někde, kde jsem ho viděl? Kde jsem viděl klej? Jo, jasně, v bedně. Klejový kýblík, který si vypečem, protože to nám musí bohatě stačit, ne? Sakryš. To jo, klejový. Jo, super. Ještě jsem si chtěl dodělat ty lava koily, abych tady měl dvě ultimátní pece, ale tímhle modem se taky budeme zabývat. Buildcraft Edition, hele super, máme klejový kyblíček. No, budu muset na dvakrát, ale to se nedá svítit. Počkej, odkud já tu vodu můžu vzít, aby mi to tady nezničilo, co? Když vezmu odsuď, super. Tak, nahoru, pojď, dokud jeden. Kde mám tu botánii zahrádku? Tady. Tak, no v každém případě potřebujeme vodu, ale já si to asi dám jinam, tady tuhle tu srandu, ten pedestal. Super, tady bychom mohli dát hlínu, co? A ten si dáme takhle sem. A vodu si hodíme, tady to je pěkně blbý místo, počkej, já starom, ale já bych to třeba spíš tady, sakra, kam já tu vodu dám, aby mi tady nikde netekla, tak je udám tady asi pod bednu. Jo, to bude dobrý. Neměla by zamrzat, ne? Tady sakryš. Ne, neměla. To mělo být v pohodě. Tak, bedínko, budeš tady levitovat lehce. Tak, jedna voda, jdem zpátky. Ej. Takže super, ta botánie se mi začíná docela líbit. Takový celkem fajný modík. A co jsem se na to díval, tak tam jsou dost ultimátní věci. A pokud se k ním dostaneme, tak nám hodně, hodně pomůže ve hře. Co tady? Jo, tady ještě pořád ten generátor, který už nepotřebujem, co? Já bych taky mohl sklidit zahrádku. Možná později. Tak, knížka. My v každém případě, co budeme jako první potřebovat na botánii, tak je hromada many. My jsme si vlastně vyráběli pure daysky a tady jsou nějaké kytičky, kde nám to radí. Fertilizer, floral fertilizer a tak dále. To jsou nějaké věci srandovní, které nám až tak moc. Tohle generatic flora, ano. Tak, my budeme potřebovat generovat spoustu, spoustu many, ale v první případě potřebujeme mana pool. Já jsem si vyráběl už Living Rock,
Takže nebude problém udělat si tuhle tu diluted mana pool, což je jakoby horší mistička na manu. A jo, mám ho tady. Ale prozatím nám bude stačit, my se samozřejmě pak předěláme na lepší. Tak. Diluted mana pool. Super. Já vlastně tady hlínu dávat nebudu, protože sem přijde tahle legrace. Jasně. Super. A to je městička, do které se nám bude sbírat mana. Spousta many. Ono to tady fakt zamrzá, jo. To si ze mě děláte, očkej, tak torčku. Jo, když se nám torčku, tak to zapalí krafťák, co? Sakryš, tady je to takový všechno složitý, strašně. Což to budu zakopu dovnitř, počkej. Počkej, já mám ten silk touch, že, u sebe, abych si mohl ten led vzít, tak počkej, já se vzmenu vodu. Vezmem si ten ledík. Jsou komplikace, co? A tady to zastav, tady to zastavíme, tak, a znovu to tady vykopu, podívám se, jestli můžu umístit vodu pod bednu vyloženě. No ale já se pak ní nedostanu, co? No i když, možná jo, počkej. Ne, já tam nevidím to prkínka. Tak, což tady dám vodu? Jo, to by mohlo být v pohodě, ale pak doufám, že tam nikde nekopnu a nevyplavím si to tam, co? Ale když to uděláme, takhle a takhle, tak, tady to zastavím, dostanu se sem? Jo, ne? Jo, dostanu. A mohl bych se tam dostat i s kýblíkem, co? Super, takhle by to nemělo zamrzat, ne? Tak, naplníme si pedestal vodou a my potřebujeme generovat manu, my potřebujeme hlavně nějakým způsobem sem tu manu dostat a hlavně základní kytičku, která nám bude generovat manu. Uděláme si dvě různé, Daybloom a Nightshade. To jsou dvě kytky, jedna generuje ve dne, jedna generuje v noci. Podle názvu jste to asi poznali, nehoř, která generuje jak. Tady ještě nám radí, jak ty kytičky se umisťují. No, a tyhle ty dvě základní kytky jsou celkem easy. Já si musím udělat spoustu lístečků a mi bude potřeba taky hromadu kostí. Mám 17 a budu muset chvilku stát u trapky na skeletóny. To nevadí, já tady vezmu. Počkej, tohle si dám do ruky. Jo, generátor má furt u sebe, to je, se vyplatí, to je fakt. Jabka. Camelpack, kolik tady mám vody? 71. No nic, já tady pozbírám, hele, tady mám nějaký fertilizery. Já se tady pozbírám všechny ty kytky. A my všechny můžeme úplně krásně předělat na lístečky, protože sami o sobě jsou knič Pixie Dust, jo. To ani nevím, co je, ale OK. Super. Tak, všechny předělám na lístečky, jednu vedle druhé, pojď, otrhám lístky. Jsem takový ničitel kytek, co, otrhávám ty lístečky. Ale bylo by, že to dává jenom dvě z jedné, no. Mohlo by to dávat víc, přece jenom u těch kytíček je těch lístečků na tom květu celkem dost. OK. Tak, takže díky moc Holo, díky, strašně moc děkuju, protože jsem ze začátku z toho byl takový trošku rozpačitej, vůbec se mi to nějak nezdálo. OK, tak, který mi potřebujeme? Oranžovou, dvě žlutý a světle modrou. Tak, ty si necháme u sebe. Světle modrou, žlutou a... Cože, já nemám oranžovou kytku, jo, to si ze mě děláte srandu. Jako fakt, jo. No okej, tak já si budu muset přidělat nějaké ty fertilizery. No, to je blbý, já potřebuji aspoň jednu si vyrobit, aby se mi aspoň trošku many generovalo. OK, ale mám kosti, to je pozitivní. Všechny předěláme. Uděláme si něco má do toho filtrizeru, kolik nám to dovolí. 4, jo, OK. Počkej, ještě mám tady tu modrou, tak. Dvě nám zbyly, no, dobře. Super, tak, to si můžem dát sem. A jdeme fertilizovat, on už je zase večer. Boham. Počkej, padá mi oranžová, že jo? Ha, super, tak to ale spotřebujeme. Jinak tyhle ty Pure Days ještě budeme potřebovat, oni nám krásně budou generovat Living Wood a Living Rock, což je super. Ha, oranžová, pojď. A další, super. Oranžovou potřebujeme, a pak budeme potřebovat i ty hnědý, co nám tady padají, to budeme potřebovat ty noční kytičky a černý, jo? Ale došlo mi to. Super. Tak, a půjdeme se vyspat, protože já tady nehodlám se... Dovnitř. Já tady nehodlám se dneska trápit s potvorama vůbec, ani trošku.
Tak, zase si to přiděláme zpátky, abych si mohl dát Camelpack na stál na sebe. Já teď nepotřebuji lítat, co? OK, tak. Jo, a to budu chodit pomalu jako svině. No ale nám to teď nevadí nějak zvlášť. Já tam dojdu, já to dám. No, tu na tu stranu ne. Tak na kterou to je? Na tuhle. Tak pojď, pojď. Ježíš, to je otr... Jo, já nevylezu. Aha, dobře. Fajn, tak. Jdeme znovu. Jdeme to znovu před, přeházet všechno na lístečky. Super. Nám prozatím do začátku budou stačit jenom pár barev. Všechno ostatní my se budeme moc předělat na fertilizer. Aby jsme měli čím bone mealovat a budeme hodně, budu muset hodně bone mealovat, hodně. Hodně moc vyrábět a získat hodně kostí, jež tam ne. Tak počkej, světle modrá, žlutá, oranžová a všechny ostatní můžeme teď naházet do bedny. A uděláme si kytíček, co nám půjde. Pixidas, to mě strašně zajímalo, co to je no. OK, tak. A jsou to modrá, oranžová a dvě žlutý. Jep, jdem na to. Došáhnu tam pak takhle pro tu vodu, došáhnu, veď. Tak, jak já to udělám? Takhle. Nepotřebuji mít u sebe dva knupáči, nevím, proč u sebe nosím ještě ten silk touch. Když teď netěžím, tak, tak. Tak, tak, a mám tři místa, super. Modrá, žlutá, kde mám tu oranžovou, já jsem zase uklidil. Tak, oranžová. Tak, a jdem vyhazovat. Oranžová, dvě žlutý, jedna modrá. Jo, sídy, sakry, že tě jsem zapomněl na sídy. Nemůžete mě říct, co? Blbče, blázne, potřebuješ sídy. Kolik je jich tady vůbec mám? 9, no, tak to není úplně moc, ale zase tak, jako, OK. Bych tady mohl teda sklidit tu farmu. Já teď budu asi muset pěstovat hlavně víty, protože budeme potřebovat spoustu sídu. Já teda nevím, jestli ty sídy jdou něčím nahradit. 21. Snad jo? Uvidíme. Tak vyrostíte, 13, to by nám teď mohlo stačit pro dnešek, super. Tak, dáme si zase zpátky vodu, teď nepotřebujeme běhat. A hodně sídy, a máme žlutou kytku, a máme achievement, super, haha. Paráda, vyrobíme si jich víc, když už tady stojíme, a pak si to umístíme. To bude nejlepší, stejně není kam spěchat, ona tam na sebe regenerovat potom víceméně stále, tak, modrá. Dvě žlutý, jedna oranžová, semínko, jedem dál. To bude takový trošku otravný, co? Ale tak, co už. Tak, tak, tak. Jinak jak se máte, co? Já se mám strašně dobře, blíží se jaro, léto, podzim, zima, ne, to je blbý. O počasí se bavit, to se nebudem, co? A jak se vám líbí Blastov, co? Celkem pěkný, ne? Takový krásný, tady zamračeno pořád. Mně se tady líbí strašně moc. No dobrý, to je blbý. OK, už to bude mít. Nebojte se, nuda skončí a budeme pokračovat. Hele, mám tady poslední tyhle, tak. A máme tolik žlutých kytek, super. Žlutý kytky si vezmem a jdeme generovat manu. Ještě potřebujeme jednu věc, na to bych zapomněl. My potřebujeme, já mám tu knížku tady. My samozřejmě potřebujeme, kde to je Mana Manipulation, Mana Spreader, který nám bude tu manu posílat na správné místo. A vyrábí se Living Wood, nějaký lísteček a zlato, sakryš, mám u sebe nějaký zlato, no u sebe ne, ale doma, jestli mám zlato, co? Měl bych mít, ne, sakryš. No, ty materiály, to není žádná sranda tady, jako. Tak, zlato, gold, kolik mám zlata? Gold, počkej, to je po zlato, to není gold. To je gilded iron, zinc. Počkej, já nemám zlato, jo. To si ze mě děláte srandu. Jo, tady nějaký. Fuj, už jsem select. Já jsem asi ještě nepředělal, protože jsem nepotřeboval. Kolik tady je? Hardened gold ore 35. Super. Dej mi všechno. Teď jsem zatížen. Ale tady nějaký. Jo, tady mám dokonce tři ingoty rozpuštěný. Super. Tak si dáme rozpouštět ten zbytek. Tak. A my si můžeme vzít ingotek, nám jeden zatím stačí. Houby, budeme potřebovat, ne, jeden nám stačí, jeden. Pro teď nám stačí jeden, nebudeme plýtvat, musíme opatrně, nejsme tady na severu nebo někde. Sněží, bude snížek, super. Tak, Living Wood, top. A lísteček, kterýkoliv, třeba zelený.
Super. A máme Mana Speeder. Já si tady umístím ty Dejblumky. A se pak vlastně udělám dva, jeden na den a jeden na noc. A počkej, Mana Speeder si dáme sem. Tak. Pak ho nasměrujem. A kytičky si dáme takhle za něj. Mám jich šest. Tak to bude akorát, hele. No nebude, bude to o jednu víc, ale to nevadí. Dáme si třeba sem. Tak. A vezmeme si. Jo, nevezmeme si, mám ho tady. Want to forest. A já mu přepnu na bind mode. A když kliknu se shiftem, tak to můžu nasměrovat sem, které nám to krásně směruje. A když takhle klikám, tak mi to ukazuje staty těch kytek, jak generují manu. Doufám, že generují tady, ale měli by. A tady, když klikám, jo, tady už je vidět, jak se ta mana tady v tom plní. A měla by se za chviličku poslat sem. Pošli ju tam. Pošli ju tam. Nedělej fora. Pošli. No. Super. A už tady mám trošičku many. Strašně málo. Ono to potrvá, než se to vygeneruje, takže já tady potřebuji to hlavně umístit, aby se mi generovala mana, aby jsme si mohli udělat alespoň trošku lepší městičku. Což není úplně z začátku potřeba, ale OK. Jo, ale generuje to celkem pěkně, no. Krát to trvá, no. OK, tak. To máme denní kytičky a ještě bychom si mohli udělat noční kytky, aby jsme mohli generovat i noci. Byť já teda se snažím neustále spát, ale přece jenom je to lepší. Tak. Už tohle nepotřebuju. A mrknem se, co potřebujeme na noční kytičky. Zpět. Zpět. Kytky. Nejtře šade. Fialová. Grey. A dvě černý. OK. Purple, fialová, super. Brown ne. Grey, tak. A černý jsou tady, super, dvě černý. Jo, tak to nám něco taky vyrobí, paráda. No a to jsou takové základní kytičky, které generují, no jenom 7, stejně jenom 7 sídů, tak uvidíme, kolik toho vyrobíme. Které generují dvě černý, jedna fialová, jedna grey, semínka. Mám to? Mám to. Které generují manu sami od sebe, jenom díky sluníčku a měsíci, nebo ve dne a v noci, jak to je jedno. Jak kdo chce. Počkej, ty potřebuji dvě. Tak. A my si samozřejmě, až budu mít aspoň trošku víc many, tak si uděláme lepší, že jo? To je jasný. Přece nebudeme generovat takhle pomalu. I když já už mám na severu celkem velký pole a mám teda už teda i kytky, které generují, že spalují uhlí nebo dřevo, to je celkem jedno, co tam člověk hodí k ním. A to je docela fajn. Tam už jako ta generace je celkem rychlá. A jsou celkem zvědav. Jo. Jsou celkem zvědav, jak rychle se dostanou k nějakým zajímavým věcem. Se samozřejmě potom všechno přetlumočíme tady. A bude to tu taky epické. Tak. Ale ještě máme na jednu kytku. Super. Tak. A poslední semínko. Úplně krásně nám to vyšlo, ale úplně krásně, sakryš. Sedm, super. Já je asi nebudu plést sem, za jedno tady nemám dost místa. A tak. Takže si uděláme ještě jeden, potřebujeme teda ještě jedno zlato v tom případě. Uděláme si ještě jednu tu posílací blbost. Wow, tady mám 50 zlata, to jsem trošku asi přehnal. Ale to je jedno, já ho stejně v celku nepotřebuju. No, tak. Zas tornádo, jo, nebo co? Jako, kde seš, tornádo? Možná tamhle. No, jedno. Nás až tak netrápí, ale nemuselo by sněžit se, když ty kytičky zmrznou. Kdo to má potom furt vysazovat nový? Tak, nepotřebujem, tohle potřebujem. Tak, dřevo. A čeho mám? Tady mám tohle, mám hodně. Pink mám hodně. Lísteček. Tak, uděláme si druhý. Šup. A šup, šup, šup. Jo, jinak nedávejte vedle sebe, oni pak negenerují. Je potřeba je dávat takhle, jakoby vedle sebe na kříž být můžou, ale nerovně. Pozor na to, jo, na to je potřeba opravdu si dát bacha, protože pak člověk zbytečně přichází o manu. Nebo jakože ne, že by o ní přišel, ale prostě mu negeneruje. Super.
No a teď plnit nebude, protože ty kytky v noci samozřejmě nepracují, teda ve dne samozřejmě nepracují, že jo, to je logické. Tak, já se to nastavím. To, ale kolik máme many? Jo, já mám tolik mám many, jo. Hele, můžeme zkusit si udělat lepší půl, když už teda, už je zase večer. Lepší půl, když už teda u toho tady jsme, co? A když už tam nějaká mana je. Udělám si ještě jednu mističku. Tak, a já zkusím, jestli mi to dovolí. Jo, můžu. Super, a máme lepší, tak tenhle můžu zničit, protože jinak teď celkem k ničemu přijde o manu, ale tak to se nedá nic dělat. A máme, jo, Diluted Mana Pool má malou kapacitu, tenhle má mnohem větší kapacitu. Tak, já to tady radši ještě nastavím, tak. Kdyby náhodou nevědělo, že to má jít sem. No a mělo by nám to zase plnit, doufám, že bude. Už zase večer. Počkáme si na noc. Já bych to měl tady víc osvítit kolem sebe, co? Počkáme si na noc, jestli nám začnou generovat tyhle ty kytky. Hele, už generují. Už valí, tak tyhle už přestaly. Jasně, no. A tyhle už generují. Tak by nám za každou chvilku měla dát první manu. Dej mi manu. Dej mi manu. Manu, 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 manu. Co? Dáš nebo nedáš? Tak plň. Já si samozřejmě musím udělat hodně, abych tady budu muset to celý víc rozšířit, takhle to roztáhnu ty ploty ještě dál kousek. Stejně bych to potřeboval dostat až k té trapce na slimy. A udělám tady obrovský pole, kde bude spousta kytek, aby jsme generovali spoustu many. I když teda ono by stačilo počkat a pak si sem dát nějaký lepší kytičky, no ale tak, ale uvidíme. A máme manu. Sice strašně málo, ale je tu mana. Super, tak jo, tak tím bych měl splněno. Tohle nějak nepotřebuju, ale OK. Tím bych měl splněno. Bože, to je bouřka. To je hrozný. Co jste se zbláznili, nebo co? Hele, ten meteorit tady nebyl, ne? Nebo byl? Možná byl. Možná už se jenom nepamatuju. Bože, to je bouřka. Ale tady je tady celkem pěkně, no. Takový krásný, ježišmarja, tamhle to je rozgrifovaný, je, takových meteorů tady popadalo, ale nevidím žádný potvory. Co? Kde jsou potvory? Jako ne, že bych si stěžoval, já se nestěžuju, ale kde jsou potvory? Jako, ne? OK. Fajn. Nic. Dobrý. Super. Tak, uklidil jsem všechno. Hůlku ne, hůlku si uklidíme. Tak. Já bych, co bych mohl? Semínko už nemám žádný, tohle mi teda musí vyrůst. Sklidíme si tady farmu. A dáme si asi rozmnožit. Bože, to je hrozný. Já teda nevím, jak moc si to slyšet ve videu, abych nevypadal jako blázen. Já vám ty zvuky nechám trošku hlasitější, abyste viděli, jaký hrozný věci se mi tady dějou. Tak, šup, šup, šup. Super, tohle tak ještě sklidím. A měl bych se tady zbavit, co já mrznu nebo co? Jo, už je tam potvora. Už je tady potvora. Moc nekoukej. Vůbec se s tebou, jo, já fakt mrznu. Ale hodně mrznu. Asi bych měl, jo, hypotermie. Asi bych měl vypadnout. Padáme pryč. Uděláme si den. To nemá smysl tady pobíhat v noci, protože jakože ještě aby mě tady mrzla prdela to. Ježiš, fuj. Ani myslet, ani mluvit. Dobrý. Tak snad se ohřeju, počkej, já se stoupnu na torčku na chvíličku. A mrkem se ještě do knížky, co tady máme. Celkem fajn kytičky, který si budu chtít udělat v zápětí, jsou End of Flame. To je celkem hezká kytka. Není až tak složitá, tady jenom se musí dovyrobit tyhle ty mana petaly, což jsou jakoby vylepšené lístečky. Já když na to kliknu, tak tady to chce trochu many a hodí se prostě braný lísteček do bazénku a vyhodí nám to lepší petal. Tak. A tahle ta kytka umí jednu perfektní věc a to, že právě stravuje hořlavé materiály, jako je dřevo, uhlí a do více ještě všechno. A generuje celkem dost many, což je hodně dobrý. Hodně dobrý a nebude to tolik zabírat místa. Jo. Prasátka jsem si chtěl rozmnožit. No, já vím, na co jsem zapomněl. Já potřebuju. Tady se o chlapíky vůbec nestarám, potřebujeme. Ty jsi nějaký poškozený chůr, co? Co se ti stalo? Kdo ti ublížil? Řekni mi to, který z těch zmetků ti ublížil a já mu dám na ta vyučenou, co? Kde jsi?
Co, nechceš práskat na svoje kamarády? Dobře, no, ale pak si nestěžuj. Jestli umřeš, tak si nechoď stěžovat. Dobrý. Prasátka potřebují karotky, co? Pašíci, papáníčko, papáníčko, ňam, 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 co ty? Ty nechceš? Nechceš? No, tak si stejně lichy, tak si nechtěj, no. Dobrý, no. Ale já jsem si chtěl ještě tady vylepšit farmu na kaktusy. Ono mi to... Jo, protože když dáme blok... Počkej, já to ukážu hned. Když dám tady blok nahoru, tak když vyrostou, tak by měli sami spadnout, ale já tady bych potřeboval potom nějaký sbírání, to znamená, že... Mě zase zima, jo, to si děláte ze mě srandu. Tak já se ještě ohřát, no, na chviličku. Trošku se ohřej. Dáme si vodu. Protože já budu potřebovat toho zeleného barviva, nebo respektive těch kaktusů asi celkem dost, minimálně na vodotěsní trubky. No tak. Ale to já si asi připravím mimo záznam. Vím, co uděláme, mrkneme se na quest. Mám u sebe questbooku. A tam bylo něco se dřevem, že jo? To jsem přehlídl předtím. Tady to jsou ty potvory, to nic, ale vím, že tady... Tady. Jenom za 16 ouk dřeva dostaneme mycelium, což je hodně fajn. My si budeme moct dělat to, my si budeme moct dělat beachwater a tak dále. Soul Sand. I když teda tady je přístup do Netheru, no, není to až tak důležitý, ale OK, super, proč ne? To si můžeme splnit. Oukový dřevo mám. Jo. Oukový dřevo máme naštěstí někde. Kde ho mám? Tady. Kolik ho tady mám? O, 511. Ne, takhle se to nebere, sakryš, tohle jsou hrozný barely. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tak. Super. Jo, počkej, já se musím vybrat, aha. Jdou tak mycelium, to je úplně jasný. Co se budu brát houby, když na mycelium mě můžou vyrůst, že jo. Tak, a máme i kýblík, no, super. No. Ale jo, máme kýblík, to se hodí. Ušetřili jsme za kýblík, sice je s lávou, ale to já vyprázdním, to je úplně v pohodě, kolik tady toho je. Jo, ono to neukazuje. A když to tam hodím? Nehodím, jasně, protože to, jo, já to mám napojený na trubku, takže to pořád plný. Generuje se tady energie, nebo generuje, ne, jo? Jo, 1,38. Nebylo tam předtím víc. Nebylo tam 1,42. Hele, jestli to plítvám, kdo ví na co? No, dobrý. Nebudem to řešit. Hele, questík máme splněný. To nemám. Jo. Hele, tady už se nám plní i End of Flame, jo. To jsou ty kytičky, právě o kterých jsem se bavil. Už máme splněnou denní a noční, tady máme tu hořlavou a tady k těm jsem se ještě nikde nedostal. To je všechno, jenom prostě potřebuji spoustu many. End of Flame, tady mám, to jsou Block of Mana Diamond, jo. Mana Steel, dobře. Ale tak okay, k tomu se nedostaneme. Tady máme něco kompletního. Jo, tady já jsem se vybíral. Jasně, Pixie Dust anebo tuhle tu srandu. Ten dustík mě celkem zajímá. To si budu muset o tom něco ještě zjistit. Altor. Vajíčka. Jak se vyrábí altar? Určitě na to bude mana, co? Počkej, to vlastně bude v knížce, co? Natural. Ne. Jsou kitky. Mana detektor, mana distributor. Mana void. Mana steer. Wow, to jsou věci. To jsou nějaký super kitky. No hele, nebudem tady teď dělat nějaký nesmysly, když tomu stejně prd rozumím. V podstatě jenom začátek, ale samozřejmě já si to zase nastuduju na serveru. A jak budu vědět další věci, tak se tady s nima ohlásím. Budu si muset zase nějaký questíky splnit. Počkej, tady se takhle můžu vrátit, jo. Aha. Dobrý, já si myslím, že to pro dnešek stačí. Něco jsme si udělali, takže já se s vámi rozloučím.
Jo, zase jsem zabagovaný. Počkej, takhle, tak. Já se pro dnešek s vámi loučím. Pravděpodobně to dneska kratší ten díl, ale snad to nebude vadit. Příště si to třeba vynahradíme, uděláme si zase třeba 50-minutový díl nebo tak. Díky za vaši pozornost, díky, že jste se dívali. Snad se to aspoň trošku líbilo. A já se na vás zase budu těšit příště. Ahoj!